Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady takové opakování, sčítání, odčítání, celá čísla. Jak se poznají celá čísla? Že tam nejsou ani desetinná čísla, ani zlomky. A máme tam plus minus. Tady v závorkách vidíme třeba minus 30, plus 30, kladná, záporná. Tak je to sčítání, odčítání, takže jak třeba spočítáme tady ty první příklady. Samozřejmě, že nejlepší je, když si video stopnete, zkusíte si to sami propočítat, abyste věděli, jestli to teda ovládáme ještě. Tak tohle je v podstatě prvostupňový příklad, že jo, 20 plus 50, já si tady ještě takhle můžu doplnit plus, abych viděl, že to jsou vlastně dvě kladná čísla, sčítám, tak to je samozřejmě 70, čili to není žádná novinka pro nás. A když třeba máme minus 20, minus 50, tak jsme vlastně 20 pod nulou a jdu ještě 50 pod nulou. Takže to je dohromady 70, ale pod nulou. Takže tady je výsledek 70, ale minus. Já si taky mohu říct, že když mají obě čísla stejné znaménko, tak ty hodnoty 20 a 50 dáme jakoby dohromady, což je teda 70. A když jsou obě kladné, tak je to plus. Tady bych taky mohl napsat plus, ale to se pak většinou už nemusí psát. A když jsou obě záporná ta čísla, no tak samozřejmě to je minus 70. Tady pak máme situaci, kdy je jedno záporné, jedno kladné. Tady si zase můžeme představit, jako kdyby bylo plus, čili kladné, záporné. Takže jak počítáme v tomto příkladě, v případě, tady bych si to mohl i prohodit, že jo, 50 bez 20, což samozřejmě umíme rychle sečíst, ale když ta čísla mají opačná znaménka, tak ty hodnoty 20 a 50 jakoby odečteme, čili 50 bez 20 je 30, takže napíšeme výsledek 30, a protože u té hodnoty 50, která je větší, bylo plus, no tak je to kladných 30, což takhle můžu nechat, případně ještě můžeme teda doplnit znamínko plus. Tady máme zase, že jo, 20, 50, ale jedna je kladná, jedna záporná, tak dáme ty hodnoty od sebe, čili 50 bez 20, to by bylo 30, ale protože u té větší hodnoty, u té 50, bylo záporné znamenko, no tak to bude záporných 30. Čili takhle nějak se to docela dobře dá jakoby počítat, tyhle ty příklady. V čem se liší tohle od toho prvního zadání? No, liší se to tím, že se nám tady objevují závorky, no a nejlepší je si ty závorky nejdřív odstranit. Takže jaké je pravidlo pro odstraňování závorky? Když před závorkou je plus, tak zůstává znaménko v závorce. Když je před závorkou minus, tak se nám znaménko v závorce změní na opačné. A pak už teda píšeme bez závorky samozřejmě. Takže tady máme 50. Před závorkou je plus, takže nám zůstává znaménko ze závorky a to je minus 30. 50 bez 30 rovná se 20, samozřejmě výsledek. 50 opíšeme. Před závorkou je minus, takže znaménko v závorce se změní na opačné, čili na minus. A bude tam teda minus 30. Je to vlastně úplně stejný příklad. A je to zase výsledek je pochopitelně 20. 50 opíšeme, tam nic není, před závorkou je minus, v závorce se nám teda změní znaménko na opačné, čili na plus, a zůstává nám tam plus 30. Výsledek je 50 a 30, 80. Tady máme dvě závorky, před první je minus, to znamená tohle minus nám změní znaménko v závorce, tak tam nebude minus 50, ale plus 50, což si teda můžu napsat takhle, případně si tam to plus klidně můžeme jako doplnit. Před druhou závorkou je zase minus, takže se nám změní plus na minus a bude tam teda minus 30 a výsledek je 50 bez 30 je 20. No a pak když máme takovéhle příklady, tak samozřejmě to budeme dělat podobně jako zde a odstraníme závorky a spočítáme. Takže opíšeme si čtyřku, tam není žádná závorka, tady je plus, takže nám zůstává minus 5, tady je minus, tak se nám změní plus na minus 7, tady je minus a minus se nám změní v závorce na plus 2. Teďka máme tady čtyřku, minus pětku, minus sedmičku, plus dvojku, tak někdy je dobré si dát k sobě jakoby ty kladné hodnoty, čili 4 a 2 je teda 6 kladných, 6 plusových a minus 5, minus 7 dáme dohromady jako 12, ale minus.
Teď máme kladná 6, záporná 12, dáme je od sebe, čili jakoby 12 bez 6 je teda 6, ale u 12 bylo mínus, tak to bude mínus 6. Předposlední úloha, opíšeme mínus 60. Tady je mínus před závorkou, takže se nám tohle mínus změní na plus, bude tam plus 60. Před závorkou je plus, zůstává nám tam teda mínus, mínus 60. Mínus před závorkou nám změní tohle znaménko v závorce na mínus 60. Teď budeme sčítat, odčítat, ale my třeba víme, že mínus 60 a plus 60, to je vlastně 0. Čili tady s tím ani nemusíme počítat, to jako 60 bez 60. A máme tady dvě záporné 60, což je teda dohromady 120, ale záporných. Takže tady by měl být výsledek. Poslední příklad, jak budeme počítat. Buď odstraníme nejprve závorky, to znamená, že všechna znaménka v závorce změníme na opačná, nebo můžeme ty závorky spočítat a teprve potom jakoby odstranit a dopočítat. Já to schválně zkusím tou metodou, že odstraním nejprve ty závorky. Takže jak by to dopadlo, když odstraním závorky? Já si to budu psát tady pod to, rovná se. Když je před závorkou mínus, tak se nám všechno v závorce změní. Takže tady byla 40 kladná, tak z ní bude mínus 40. 20 byla záporná, změní se nám na kladnou 20. Před druhou závorkou je plus, takže zůstávají znaménka v závorce. Čili tady máme mínus 30 a tady máme plus 10. Před poslední závorkou je mínus, takže se nám znaménka změní na opačná, čili bude tam plus a plus. Plus 20, plus 30. A teď to můžu spočítat. Tak si vybereme kladné hodnoty. Máme tady 20 a 10 je 30. A 20 a 30 tady, to znamená, tady jsme měli 30. A 20 je 50 a 30 je 80, tak kladných je tam 80, si se nepletu. 50, 60, 80 a záporný jsou jenom 40 a 30 do mínusu, což je teda mínus 70. A dohromady máme 80 bez 70, je teda 10. Můžu napsat plus, ale nemusel bych. Takže takto spočítáme třeba. Tak já myslím, že to stačí v tomhle videu. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschranou někdy příště.